platí a neříkám, že ho musíme koupit. Takže ty jsi ho jenom na internetu jakože hledala. Na internetu, jako jenom jsi prostě dívala po čivavách, jako jenom asi už dva měsíce se po nich jen tak jako díváš. Jen tak jsi jako pár čivav jako vyčihla, vytipovala a jen tak jako jsi tam dneska volala, jestli ještě jedna volná. Jo? Jen tak. Prostě jako jen tak. Ale nechceš ju. Jako nemusím ho mět. Tak proč si tak dlouho nějakou čavu hledáš a proč jako vlastně? No proč tam dneska volala? Proč tam ještě volala na tajňačku, když já jsem šel s Bertíkem? Já jsem nevolala na tajňačku, proč bych volala na tajňačku? No protože jsem přišel z vyvenčení Bertíka a slyším něco o čivavě. Ježíš, já jsem se jenom ptala, paní, že mě zajímalo, jak má rodiče, jak prostě, jestli by bych stál za to. Třeba. Máme peníze jako na nějakou čivavu? Kdo se o to bude starat? No Editka, kdyby byl Editky. Dámy a pánové, nevím, jestli jste teďka z té minuty vypozorovali, ale Peťulka chce psa. Protože Bertíky je málo. Bertíky je málo a Peťulka chce prostě jako jak kdyby svýho psa. Protože Bertík je jakože můj. A Bertík je moc velký a tlustej a smrdí a prdí a tak chce čivavu. A už asi dva měsíce se kouká po psech a slyším dobře řízky, ano, Peťulka klepe řízky, ne ty svoje, ale jako na jídlo. Ale to jsem odbočil, jinak všechny vás tady zdravím, dámy a pánové. A stál 30 tisíc, přesně jak Peťa Šile, vidíš, ten nás zná. A stál 30 tisíc a dělá jenom bordel a všechno rozbíjí. A tak chce Peťulka čivavu. Čivava není pes, ale veverka. Já to taky říkám, že je to krysa. Ovšem, miluju všechny psy, já prostě psi zbožňuju. Jo, a mně by to bylo jedno, abych tady měl klidně jako i tři psy, pět psů, prostě já psi miluju. Ale prostě mě štve, že to ta Ludra dělala tak nějak nenápadně za mýma zádama, jako. Ne, nedělala nic nenápadně. Vůbec nic nedělala nenápadně. Kdeže to je? Pelhřimov? Ty vole. Peťulka chce prostě dneska na výlet do Pelhřimova jako nenápadně. A zrovna v tom Pelhřimově jako nenápadně jako čivava. Na prodej. Jakože krásná. Já to moc nerozumím. Mně se ty čivavy popravdě moc nelíbí, ale je mi jasný, že bych si, já si každý obsa zamiloval. Jo? Ale to je takový jako vykulený oči, takový. Jo, teď na těch fotkách to vypadá jako takhle. Jo, prostě ten pes, ale jako, a ještě taková malá mrtka, ne, kolik, že to má, 700 gramů. Prostě to já se bojím, že bych to zašlápl, ty vole. Nebo já nevím, co bych si, jako, nevím. To jako, to sežeru, to není ani maso na den, jako, co ta čivava váží pro mě. Ale jako, a bude se jmenovat Karel. No tam, však on se jmenuje Karlík, ne, nebo to není on? Ne, to je paní má podobnýho, vypadá. A to je Karlík, tam je nějaký pes Karlík. Karlík. No. V noci jdeš na záchod a zašlápneš to, hej, já si taky myslím. Použijte si Stafforda, ty vole, to by byl druhý. Ne, víte co, ono jde o to, že Stafford, já nemůžu mít žádnýho sportovního psa, protože by si se mnou neměl dobře, jo. Proto máme anglického bulldoga Bertikosaura, protože zdravím vás všechny, protože anglický bulldog je linej pes a já s ním jdu třikrát za den ven. A když projdeme celý park, budu je unavený, což je pro ně úplně v pohodě. Ale kdybych měl sportovního psa, tak ten pes by se mnou prostě měl dobře, protože bych chtěl furt lítat a já bych to nedával, jo. No a čivava, jako čivava to je úplně vyřízený. To jako uděláte dva kroky a čivava dostane infarkt, protože pro čivavu je to jakože, rozumíte, jakože tůra jak hajzo. Čivava docela hodně líná, to bych já v bytě nesnesl. Slyšíš to, miláčku? No, ty vole, já nevím, Pelhřimov, to je odsaď 130 km, to je dvě hodiny cesty, zase celý den v prdeli, teď jsou půl třetí, Peťulka ještě neuvařila. Lidi, není někdo z Pelhřimova, dovezte nám toho psa. Dělejte. Takže jako už je rozhodnuto, teda budeme mít čivavu, jo? Ne, ježišmarja, to je v diskuzi. To je v diskuzi, dámy a pánové, můžeme diskutovat, hele, je nás tady, nevím kolik, můžeme diskutovat. A Pelhřimov je přes Jihlavu, no, to je pravda. Pelhřimov je přes Jihlavu. Že bychom jeli přes
temný území, plný ryb a iker. Pelřimov to ne, radši pojď dát Xbox. No, to je slovo do pranice. Že bych si udělal výlet z Třince do Mohelnice přes Pelřimov. No udělej, vole, a doveznám ho. Ještě dneska Peťolka ho chce, už dneska se s ním chce mazlit, kámo. Fakt, ale jako, fakt. Zdarec Carlos, čivavu, jo, sakra, vždyť je to menší než tvoje bota. Hele, to Peťulka, pozor. Pozor, to Peťulka, ne já, jo, to Peťulka. My jsme se dneska jako rodině rozhodli, že budeme mít dva psi, opičku, ve vaně chceme, dělalka jsme říkali, až si pořídíme další tři děti. Tak jste to slyšeli, dámy a pánové, jako jo, co máme tak nějak v plánu. To je vyhlídky pro rok 2018. Carlos, to je jak, že do diskuze přichází se svými názory a odchází s jejími, přesně tak. Ono jako ona Peťulka tomu říká diskuze, ale ono je to jako jednostranná debata, jako víte co. To je diskuze, že prostě teda budeme mít čivavu. A ona Peťulka to jako dělá samozřejmě šikovně, nenásilně. Jakože čivava, to je pěkný pes, ne, my nechceme tu čivavu, ne, to je dobrý. Ne, jako možná čivava, no jakože no, tam je čivava za 6000, jeden pro ní. Jo, to je jako rozumíte, jo, to je ta debata, jo, tak to jako probíhá. Ale budu upřímný, mě to absolutně nevadí, já prostě miluju psi a že nám tady bude pobíhat nějaký potkán, tak jako mě to celkem jedno, no jako. Mě to celkem jedno, jen teda nevím, kde jako Peťulka na to vezme peníze a jedno s druhým a druhý ze třetím a tak dále. Ne, nekupuj si čávu, táta jí má a je to hrozné, jak to furt štěká, něco jak jizevčík. Když tak... Já jsem čau neměl, já jsem měl Yorkshire, takže jako já nevím. Miláčku, podáš mě ten film a tu kameru, prosím tě. 1,5 až 3 kg váha, jo, to jsou taky úplně malý svině. Dámy a pánové, kdo se tady ptal na Xbox, tak zde jsem teda včera koupil kameru, vidíte, já ještě musím odečíst z Donate Goalu. Ano, to je vlastně kamera, teda, takže můžeme streamovat přes Xbox, ale to bude přes Twitch, takže si mě přijdete na Twitchi. A tohle jsem si koupil na večer, na co se budeme dívat s Peťulkou, na tohle, ale ono tohle je prej jakože v pohodě, ale pak Peťulka koupila ještě brutálnější film, což teda nevím, jestli dáme, protože je to jako thriller o vrahovi, který nahání svou oběť celou dobu, než ji jako zabije a rozerve. Brutální seriál, nebo filmový seriál, je to prostě, že hlavní hrdina utíká před tím psychopatem, který ho chce sežrat, jo, prostě jako jatka jak piča, je to tady tohle teda. Jo, jako brutalita, fakt lidi, brutalita. Nevím prostě, jestli to zvládnem se na to podívat. No a potom jako takovej lážo-plážo filmek je tady tohle. To je taková pohádka, rodina, všem to doporučuju. Miluju tenhle film, miluju. Takže máme kameru a můžeme streamovat přes Xbox, dámy a pánové. Takže pohodka. Soknete se, pokud bude štěkat a vrčet. Tak to je o výchově, si myslím. 12 až 20 let se dožívají. 20 let se dožívají čivaví. To by zdá nějak moc, ne? Nevadí. Monolog. Přesně tak, Peťo, to je to slovo, co jsem hledal. Monolog. A prej je ve vaně lepší žralok než pstruh. Bertik tu čau, dřív nebo později sežere. Hele, angličtí buldoci jsou hodní, angličtí buldoci se kamarádi, jo a tady je, jo, já nevím, jak dobře to uvidíte, ale tady je ta, to, co si Peťulka vybrala. Jde to vidět? Tak to je ona, dámy a pánové. To je on, to je ten potkán, co si Peťulka vybrala. Peťulčin, srdce šampion. Takováhle potvůrka. Jednou mě čivala hryza do prstu u nohy a prokousla mi nehet, jak jsem se lekl na kop semí a ta letěla 5 metrů do píče, svině jedna malá. No, tak ti psi, vole, lítají, že celkem, co si budeme povídat, no. Za chvilku budete mít zvířat jako Bejda Angie, já ani nevím, kolik oni mají zvířat, ale oni mají spíš bezdomovce, ne, než zvířata. Teďka poslední dobou mě přijde. To je křížela krysa s Liliputem, jo, křížená krysa s Liliputem. No jako je to takový myš, potkán a ošizený Yorkshire, něco takového prostě. Jo, jako
Těžko říct, no. Já, dámy a pánové, fakt jako nevím, jestli jako tam jako pojedem nebo nepojedem, jestli... Jako já fakt nevím. Hele, kdyby nám to... Obyčejný muži, tak nám ji, vole, vyzvedni. Ty furt jezdíš. Co? Jsi tady ještě obyčejný muži? S takovým krpatým psem se nedá ani pohrát. No, Peťulka právě říkala, že tady si s ním hrála v pohodě. Ve středu pojedu po republice. No, ale Peťa ho chce prejít dnes, jako co na ně tak koukám. Tady koukám špatně, no, nevím, no, jako, ale já si myslím, že už je rozhodnuto. Popravdě, já už si myslím, že je rozhodnuto. Karos, musím se pochlubit, zase jsem dneska dřepnul víc než minule. Kecí, Peťo, to je super, hlavně prosím tě, poslouchej teďka s jistotou, jo? Ty těžké váhy budeme teda mrskat, já si myslím, že už je asi rozhodnuto, jak jsme se bavili, hlavně ale se nezraňuje. Takže pomalu, ale jistě. Jsem zvědav, jo, jinak Milan CZ, zdravím tě, jsem zvědav, jak to budete tahat z kanálu, až vám to tam spadne. Hele, 100 metrů od nás je hospoda, která se jmenuje Kanál, takže až nám tam čivava spadne do kanálu, tak si myslím, že přijde dom ožrala, jo? Čím větší plemeno, tím menší doživotnost. A už se těším, jak vyjde první horor od Marvelu. Jaký horor od Marvelu, kam to nevím. Jestli myslíš ty X-meny, tak jako, no, jaký je to Marvel. Zdar Karos, viděl jsi nové... viděl jsi, jo, omlouvám se. Zdar Karos, viděl jsi nové pstruhový video, má tam co dělat, aby se nesypal. Mišo neviděl a... Jako možná se podívám, asi bych kecal, že bych řekl, že mě to nezajímá, ale zatím neviděl. Pkorek, zdravím tě. Peťulka si ráda hraje s malejma věcma. No právě, že ano, ale rozumíš, právě, že jo a od té doby, co jsme spolu, tak žádnou malou věc doma nemá, jo. Jako právě, že po večerech si hraje jako s jedním brutálním chobotem a... To je jak boj s anakondou, jo? Takže chybí jí právě ty malé věci. Takže tak. Robert Luky neřešit, jestli Bejr něco o mně řeknul včera ve videu. Je mi to jedno. Myslíš si, že si Bertík zvykne na čivavu? Určitě, angličtí bůdoci patří mezi nejpřátelštější plemena. Jak s dětma, tak s jinýma psama a tak dále. Angličtí bůdoci. Jo, to je prakticky jejich jako... První vlastnost, u kterou se u všech anglických bůdků dočteš, takže toho se absolutně nebyl. Ne, toho se absolutně nebojím, kurva, to jsem chtěl říct. Líbil se mi tvůj včerejší rozbor Incidu 4, kámo, super video, doufám, že přibudou další. Michal Dufek, Mišo, určitě budu točit ty filmový videa, filmový svět, protože filmy miluju a trochu si říct, že se v tom hodně vyznám a umím o tom mluvit, takže určitě ano. Ale právě proto mě podpořte, dávejte tam lajko, se sdílejte ty videa a tak dál. Milan CZ, a co se vaří, zdravím Peťu, Peťulka dneska vaří, krávu, dneska prase, zítra krávu, a prase s čím teda? Dneska budeme mít takový přírodní kotletku a rýži. Přírodní kotletku a rýži, tak jste to slyšeli. Právě jsem z nemocnici a mají tu na pokoji Xbox, Wi-Fi to nemám ani doma. VTF to nemám ani doma. No tak buď v té nemocnici a páš, vole, až budeš... jako na odchodu, tak si třeba znova zlom haxu nebo něco, uvidíme. Nic, dámy a pánové, já to nebudu zdržovat, hele. Fakt nevím, co dneska, jestli jako pro toho psa pojedem, nebo jestli pojedem jindy. Jako fakt nemám tucha. Jak to pošéfujem, nebo ne. Tak šorák vám dám určitě vidět. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu a všude a... Třeba nám doma přibude už dneska nebo brzo potvůrka. Uvidíme, zatím se mějte, dávejte lajko se, však to znáte. A hele, možná už dneska večer, ale neslibuji, si zastreamujeme přes Xbox One X díky této potvoře. Každopádně, Jakube, zdravím tě, Jakube. Každopádně, pokud budeme streamovat přes Xbox, tak dámy a pánové, tam se streamuje přes Twitch. Takže si mě najděte na Twitchi, jsem jako všude Carlos Benda. A tam to pošéfujeme, OK? Ještě neslibuju, že to bude dneska, uvidíme, jestli pojedeme pro toho psa, tak jako to přijedeme až tak 8-9 večer, jestli vůbec, jestli ne později. Takže fakt nevím, uvidím a hele, zatím se mějte, užívejte a pijte čaj, ty vole, další potkám doma, další zvíře doma. Hele, mějte se, ahoj, čau.